Takže ahoj všichni a já vás vítám u nového videa po strašně dlouhé době. Jak určitě už poznáte, tak jsem nachlazená, takže se strašně omlouvám, pokud to nějak zkazí váš požitek z tohoto videa. Každopádně konečně jsem měla čas, chuť a prostor něco natočit. No a ještě předtím, než jsem se chtěla pustit do nového videa z nového roku, tak si myslím, že je zase na místě tady shrnout rok uplynulý. Stejné video jsem vlastně točila už loni ohledně toho, co se v Sasku změnilo v roce 2022 a jo, točila jsem to stejně tak pozdě, jako to točím teď, protože už máme nový rok, zase nějaký ten týden za náma, ale i tak jsem toto videjko chtěla natočit. Možná už jste ho viděli někde jinde, možná už to natočil někdo jiný, každopádně já se tady pokusím udělat takové celkové a trošku kratší shrnutí, nepůjdu po každém měsíci zvlášť, ale zkrátka se podíváme celkově na to, jak se Sasko změnilo, co třeba přidalo nebo ubralo v různých oblastech, jako jsou třeba koně a oblasti a závody a tak dále. Takže si myslím, že můžeme jít na to. Jako první tady teda mám koně, protože Star Stable je samozřejmě hlavně o koních a vím, že ten předchozí rok, kdy jsem vlastně to hodnotila, tak to byl fakt jako přepal a měli jsme strašně moc nových koní a magiců a zbarvení a všeho možného a teď si myslím, že je to trošku nebo respektive, že to v roce 2023 bylo trošku umírněnější, takže se na to pojďme podívat. Za uplynulý rok nám přišlo celkem 6 nových plemen. V únoru to byli Morgani, v dubnu potom Lipicáni, potom následovali Pintabiáni, v létě to byli noví a strašně dlouho očekávaní Mustangové, v září potom Dartmoorský poník, no a v listopadu Dutch Warmblood neboli holandský teplokrevník. No, co se týče Magicu, tak jsme měli celkem 3 nové várky, když to tak řeknu. První byly Calder a Ephira, což byly magičtí pasofinové. Potom byly Audra a Alvira, což byly vlastně koně nový na Halloween. A jako třetí přišly nový vánoční magicové a to byly Lebkuchen a Vettel. No a co se týče ještě teda dalších koníků, tak určitě tady nesmím zapomenout na nového narozeninového koníka, kterým se teda stal American Paint Horse. A celkově nám přišlo ještě 10 nových zbarvení. Ještě bych tady ráda zmínila celkově hodně změn v nějakých lokacích určitých plemen a koníků. Zkrátka nám se trošku zahýbalo s tím, kde jaká plemena můžeme najít a myslím, že to ještě bude pokračovat, protože teď začátkem letošního roku nám třeba přišli do New Hillcrestu koníci, kteří dřív třeba byli úplně jinde a třeba největší změnou pro mě bylo přemístění belgických teplokrevníků, protože já furt chodím na Manor a furt se tam snažím najít a vždycky musím strašně dlouho přemýšlet, kde jsou a pak mi dojde, že jsou vlastně v Golden Hills, kam se mi prostě zatím vůbec nehodí a vůbec jsem si na to nezvykla. Každopádně ještě tady musím zmínit taky odchod nějakých koníků a odešli nám jedni vlastně z posledních, myslím si, že předposlední koně první a půl té generace a to byly právě dánský a holandský teplokrevník, ty jsem si oba stihla naštěstí koupit, což jste mohli vidět i v nakupovačce. Dále to byly Winfellové a to jenom jedna jejich část, doufám teda, že ti druzí ještě přijdou. Určitě mi dejte do komentářů vědět, protože já jsem si je stihla koupit, včetně toho halloweenského Winfella, což jsou vlastně staří magičtí širové, takže doufám, že tu druhou várku jsem nepropásla a že ji ještě někdy přidají. V září to potom byla první generace Arabů a teď si nejsem jistá, kdy odešli ti frisáčci a možná ještě staří Andalci. Já se totiž omlouvám, ale já první generace koní si nakupuju, takže vím, že teda Sasko je začalo odstraňovat
ale já jim nedávám takovou pozornost, protože prostě tyto staré koníky si kupovat nebudu. Ale ještě tady určitě nesmím zapomenout na odchod H&M All Inna, což byl vlastně limitovaný belgický teplokrevník, no a taky odchod starých petíků, teda prasátek, ale kdo viděl spoilery, tak možná si všiml, že nám má přijít bazárek a tam nejspíš prasátka budou zase znovu, takže jim ještě není možná na dobro úplně konec. Jako další se tady podíváme na nějaké nové oblasti, protože to si myslím, že byl hlavní hřeb loňského roku. Ještě spolu s jednou věcí samozřejmě. Ale zkrátka máme tady nové Hollowwoods, což prostě nemohlo nikomu určitě ujít. Ta změna je fakt obrovská, gigantická. Já plánuji asi udělat takové samostatné povídací video na můj názor na Hollowwoods a na ty questy a všechny příležitosti, co tam máme. Takže to tady nechci rozvádět, ale zkrátka nové Hollowwoods jako fakt velká věc. Ale není to jediná věc, kterou tady máme novou. Protože se nám kromě toho updatela taky oblast v okolí Firgrove, kde vlastně na to pak navážu, až budu mluvit o nových festivalech, ale máme tady vlastně nově trošku poupravený ten terén, kdy se jede na trail ride, anebo zkrátka jsou tady takové nové skály a tak podobně, plus taky updateovanou tu továrnu, nebo jak to říct, teď mi vypadlo, jak to říct, ale zkrátka tu oblast, kde je taková ta továrna, řekněme. No a kromě toho, tady máme ještě úplně novou oblast, která nám fakt jako vznikla z 0 na 100, úplně vlastně na prázdné ploše, když to tak řeknu, nebo to bylo hodně upravené, což byl teda nový Jorvik Riding Camp, který si myslím, že nikdo z nás nečekal. Přišel někdy na začátku prosince minulého roku a přijde mi, že to jako nebylo nějak vůbec ohlášené nebo plánované, nebo zkrátka to prostě najednou přišlo a bylo to tam a přijde mi to teda úplně jako hustá oblast, ale myslím si, že pokročilí hráči si v ní asi úplně nezahrají, protože je to právě pro začátečníky na hře, kdy se tam snad mají odehrávat nějaké nové počáteční questy, pokud se nepletu. Jak jsem už mluvila teda o nějakých těch festivalech, tak loni jsme měli celkem 6 festivalů, pokud se nepletu. A když to vezmu v průběhu roku, tak to byl jarní Equestrian Festival, kde jsme si úplně poprvé zkusili dresuru, která na Susku strašně chybí a doufám, že si ji už brzo dočkáme natrvalo, ale byla skvělá a strašně mě bavila. Dále potom tady v létě byl Rainbow Festival a kromě toho právě úplně poprvé jsme tady měli i nějaký čistě westernově zaměřený festival, což byl teda Camp Western na Starshine Ranchi. Dále jsme potom začátkem září měli 12. narozeniny na Star Stable, kde se nám třeba vrátily taky aprílové vtípky. A jo, myslím si, že to bylo fakt srandovní. No a potom na podzim už můj milovaný Halloween a potom Vánoce. Vím, že Halloween jsem si třeba neužila tak moc, nebo jsem tam nemohla trávit zas tak moc času, ale potom Vánoce, ty jsem si fakt snažila užít naplno a přišlo nám tam letos zase nějaké nové aktivity, jako třeba bylo to sbírání sněhových vloček. Tak, teď bych se tedy ráda podívala na nové závody, které nám přibyly celkem na 4 místech. Teď fakt doufám, že se nepletu, nebo že jsem na nic nezapomněla, ale je to možné zkrátka, že se to stalo, protože říkám, za ten minulý rok jsem úplně nebyla 100% aktuální, nebo spíš teda aktivní na Sasku. Měly by to teda být 2 nové závody na Stívku, u té postavičky s žabičkou. Dal potom celkem 3 nové závody v Mistfallu, konečně v té jezdecké aréně tam, řekněme, nebo v tom pedoku. Potom nám přišel nový závod na Fort Pinta pláž, na který upřímně já totálně zapomínám, že tam je prostě přidaný na trvalo, jo. Takže máme nový trvalý závod na pláži ve Fort Pintě.
No a jako poslední, tak to byl závod s liškama v Golden Hills. No ale nemůžu zapomenout ani na nový systém shampoo ve Fort Paintě a potom Pony shampoo. Mrzí mě, že od té doby tady nemáme žádný nový takto zaktualizovaný šampík a doufám, že se toho brzo dočkáme. Teďka bych se tady ráda věnovala Horses of Jorvik, protože zase už vím, že ten předchozí rok jsem se tady na to hodně stěžovala, nebo jak to říct, že mi přijde, že se ty Horses of Jorvik, neboli teda hoj, točí strašně často. A jo, fakt to tady tak bylo. Za rok 2023 jsme tady měli celkem 5krát. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Ale byly tady celkem 5krát. A to tak, že byly v lednu, v březnu, v květnu, jo, takže to máme po 2 měsících na jaro, a potom v srpnu a v září. A byly teda v Jorvik Stables, na Southofu, na Starshine Ranchi, a to celkem teda 2krát po sobě, právě v květnu a v srpnu, a potom na Southofu zase. Takže ta lokace a to časování je trošku takové, nevím, přijde mi to trošičku mimo. Měli jsme tady taky pokrok, celkem výrazný pokrok v main questech a celkově, co se týče Devil's Gap a v knihovně, tam jsme se taky častokrát vraceli a zastavovali. Tady to nechci nějak spoilovat pro ty, co to ještě nemají. Každopádně je to dost velký pokrok, určitě. A kromě toho jsme tady měli questy třeba jako práci v Jorvik Gazette nebo brigáda Alex někde v Jorvik City. Takže takové zajímavé boční questíky a myslím, že to bylo celkem zpestření. Taky jsme tady 2krát, pokud se nepletu, měli bazar koní, a to v únoru a v říjnu, kde se hodně utrácelo. A moje utrácení jste určitě taky mohli vidět ve videu, takže kdo ještě neviděl nakupovačku, která je vlastně i poslední před tímto videem, právě z říjnového bazaru, tak se na to můžete mrknout. No a zase, kdo viděl spoilery, tak jak už jsem říkala, má se bazar zase vrátit. A pokud to tak zase bude bývat, jako to bylo loni, že to bylo v únoru a v říjnu, tak je už teďka celkem predikovatelné, že to bude takhle jednou za půl roku. No a nakonec jsem se nechala asi úplně největší update, a to byl Player Character Update, neboli teda nové postavičky. Pane bože, jak dlouho jsme na to čekali? Já si myslím, že fakt dlouho. Co se týče mě, tak já jsem z toho upřímně i natáčela video, ale já jsem tehdy z toho byla tak strašně nešťastná a tak strašně se mi to nelíbilo, že jsem prostě to video nemohla vydat, protože jsem si na to jenom v tom videu stěžovala. Fakt, jakože na začátku jsem z toho byla nešťastná, co se týče hlavně těch bodytypů třeba, jo, přijde mi, že jakoby hubená postavička je tam jenom jedna a má prostě takové jakoby křivky, které není tam zkrátka z čeho na výběr, řekněme. Do toho jsem si furt nemohla vybrat účes, který by mi slušel a který by co nejvíc připomínal starou Riley, protože upřímně já jsem z ní byla spokojená a kdyby to šlo, tak bych si ji nechala. Ale musím říct, že teďka po tom půl roce, co tady nové charaktery máme, tak jsem si na to rozhodně zvykla a rozhodně už bych se nechtěla vrátit zpátky a neměnila bych, ale prostě byl to fakt velký nezvyk, s čím si myslím, že se na tom jako všichni shodneme. Takže jo, byl to rozhodně, si myslím, nejočekávanější update minulého roku. A kromě toho tady byla řada technických změn. Nesmím zapomenout třeba na nové rozhraní, které vím, že přišlo a já jsem to vůbec nečekala, že jsem tu dobu byla nějak méně aktivní a přišla jsem do hry a najednou bylo úplně všechno jinak, takže to bylo taky úplně husté. Například menu okolo koně, jo, že dřív jsme vůbec neměli takové možnosti, jako by třeba interakce s tím koněm a teďka máme to přehledné meníčko. I vlastně celý systém horse progression a horse leveling, nebo prostě levelování koně, kdy to už se vlastně dělá manuálně a sbíráme
XPčka pro koně za mnohem víc věcí teďka, což je hrozně super a díky tomu se mi podařilo vylevlit konečně strašně moc koníků, které už mám ve stáji tak strašně dlouho, že už si to fakt zasloužili. Například, že máme i XPčka za péči o koně. Jo, to tady třeba dřív taky vůbec nebylo. No, takže si myslím, že tady těch změn přišlo fakt hodně a určitě řada z nich byla i taková, které jsme třeba neviděli. Vím, že Star Stable několikrát psal, že se snaží třeba o zlepšování výkonu a nějakých jako technických parametrů, takže je to určitě spoustu věcí, které jsme neviděli, ale které nám tu hru udělali zase o něco lepší a snad i hratelnější. No a celý tady ten seznam bych asi uzavřela řadou nového vybavení, kterého bylo fakt hodně, ať už od nových vlastně, určitě byly i nějaké nové úzdečky, ale myslela jsem teďka hlavně sedla nového typu a taky podsedlovky nového typu, které jsou prostě úplně krásné a Global Shop nám zase hodně zvětšil svůj objem. A to mě mrzí, že jsou tady hráči, kteří mají stále prostě nedostatek místa ve skříni a už to nemají kam dávat. Já naštěstí, nebo nevím jestli naštěstí, ale vybavení jsem si koupila fakt jako po skrovnu, protože se mi za to nechce utracet Starcoiny, ale přemýšlím, že bych udělala nějakou větší nakupovačku právě nejenom koníků, ale i vybavení, protože všechny ty nové třeba sety, nebo vůbec jakoby sedla a nové typy toho vybavení mám jenom, co se třeba zadarmo dali sehnat z různých festivalů a používám ještě třeba staré úzdečky a sedla, které jinak jako které jsem si jako koupila, ale nemám prostě to úplně nejnovější vybavení, takže už si říkám, že by to chtělo trošku aktualizovat ten můj šatník, takže kdybyste měli zájem o takové videjko, co se týče vybavení, oblečení a tak dále, tak mi můžete dát určitě vědět. No a já si myslím, že pro tohleto video už by to bylo fakt všechno. Já moc doufám, že jsem nezapomněla na nic důležitého, protože upřímně už jsem říkala, že ten můj rok 2023 na Sesku nebyl úplně takový, že bych se tomu věnovala 100%. Myslím, že to i odráží ta moje minimální aktivita tady na YouTube, za což se prostě hrozně omlouvám a je mi to strašně moc líto. Ale vidíte, že teď si prostě čas na to najdu akorát, když jsem nemocná. Jo, že prostě ten můj život byl teďka tak strašně crazy, že to vyvedl na samostatné videjko, takže o tom zase někdy příště. Doufám, že se vám toto video líbilo a že se máte krásně a uvidíme se zase někdy příště. Do té doby ahoj!